Vladimír Remek je první evropský kosmonaut a také první člověk ve vesmíru, který pocházel z jiné země než Spojených států anebo tehdejšího Sovětského svazu. Byl stíhacím pilotem, europoslancem a také velvyslancem České republiky v Rusku. Narodil se v roce 1948. O 30 let později seděl na palubě kosmické lodi. Od malička snil o tom, že bude kosmonaut, a od malička o to usiloval. Důležitá byla také řada náhod, díky kterým se tento sen mohl splnit. Jednou z nich bylo, že nastoupil jako chlapec o rok dřív do základní školy a tím pádem byl vledasčem o rok napřed. Ty jsi pak díky tomu vlastně stal nejmladším pilotem MiG-21. Protože tím, že jsi začal o rok dřív se vším, tak to mohlo hrát protože jsem dál pokračoval, to byla náhoda, že to ty rodiče udělali, mohli mi prodloužit dětství a už bych nic nestihl, jo? No, ale to samozřejmě nemohli vědět, jo. Stačilo o rok prošvihnout a nedostal bych se ani do výběru, ani do přípravy. I kdyby všechno ostatní šlo stejně. No, ale já to nechci zveličovat. Náhody, já to říkám vždycky, aby člověk něčeho dosáhl, tak musí ze všeho nejdřív, musí hodně chtít. Jo? No jo, ale ještě ke všemu, co já říkám, musí mít taky štěstí. Vladimír Remek se stal 87. člověkem ve vesmíru a shodou okolností se o předchozí pozice zhodně, na půl, podělili astronauti Spojených států i kosmonauti Ruska. Lidé z první stovky, kteří se ocitli v kosmu, bývají označováni za průkopníky, protože tehdy údajně ještě nikdo nedokázal s jistotou říct, jestli se vrátí zpět. Na každý let se paralelně připravovaly minimálně dvě kompletní posádky, aby případné nečekané komplikace nemohly překazit start. O tom, kdo poletí, se rozhodovalo až krátce před startem. Teď jsme se vlastně už dostali k přípravě na let. Spolupráce Alexej Gubarev, Vladimír Remek. Ano. Já jsem se bavil s Grečkem, s některými dalšími lidmi, kteří třeba přímo se podíleli na přípravě právě toho dua Gubarev, Remek. A oni mi říkali, že vlastně prostě obsluha toho kosmického prostředku byla tak nesmírně složitá, že na spoustu těch různých procedur byly jakoby prostě popsané postupy, že to byl jakýsi seznam a jelo se vlastně od zhora dolů. Jeden to hlásil, druhý to udělal a potvrdil třeba. A vyprávěli mi, že oni to říkali jako rusky, já to tady z toho rusky říkat nebudu, říkali, no a představte si, že Gubarev s Remkem, když prostě skončila třeba 10-hodinová pasáž tréninku, tak oni šli a nešli domů. Oni si vzali jídlo do ruky a chodili po ulicích a říkali si tady tyhle ty postupy, až to oba dva uměli z paměti. Takže zatímco ostatní posádky perfektně uměli zacházet s těmi seznamy, tak prostě Gubarev a Remek věděli tyhle ty postupy z hlavy. Pilotáž kosmické lodi není úplně přesně analogie pilotáže letadla nebo řízení auta. A samozřejmě, že normální je, že tam všechny ty postupy jsou opravdu napsané v instrukci. A protože kosmická loď letí vlastně setrvačností a nemusíte reagovat v každé vteřině, jako třeba volantem, korigovat tu jízdu a samozřejmě v letadle kriplem. Takže tam samozřejmě musíte připravit tu kosmickou loď, aby ve správný okamžik správným směrem zapracoval ten motor. A ve skutečnosti se kosmická loď řídí na oběžné dráze tím, že se upravuje její výška prostřednictvím změny charakteristické rychlosti, takže buď na brždění nebo na zrychlení, a tím se změní v protilehlém bodě jakoby výška. Když na zrychlení vezme posádky, což jsem v daném případě byl já, který musí vést neustále prostě výpočty, a nejspolehlivější výpočty nebyly žádný prostě komputery, protože ty nebyly v tu dobu, takže papír a tušku a zase prostě berete vzdálenosti, rychlosti, máte samozřejmě určitý tabulky, grafy a musíte pořád velmi dobře vědět, ale hlavně předvídat, co ta loď teď udělá, protože když to předvídáte a ona to udělá, tak je všechno správně. Uhum. A to samozřejmě jsem garantoval já pro toho Alexe, aby to tak bylo. Takže to, když to říkám, tak to skutečně byl nejvýpětnější úsek letu, protože předtím se stalo kolikrát, že to nevyšlo kvůli tomu, že něco někdo přehlédl nebo tam udělal ta technika chybu. A takže já jsem to odpočítal až tady se přiblížíte na vzdálenost cca řádově 300 metrů. Tak pak už je ten motor, byť má jenom asi 400 kg v tahu, tak už je příliš silný, protože minimální impuls, který může dát, je příliš velký na to, abyste mohl korigovat ty prostě jemnosti, tak se ta loď otočí čumákem, který se později bude styklovat s tím styklovacím zařízením, spojovat s tou stanicí,
tak se otočí dopředu a začnete využívat mnohem menší motory, které jsou ve třech osách, jo, v zásadě dopředu, dozadu, doleva, doprava, nahoru, dolů, a pak už to koriguje na pohled, přesně jak jsem říkal, má na sítnici nějaké, prostě, že to dělá automatika, ale to vůbec, že to dělá automatika. Ale to vůbec toho právě ten druhý člen osádky, což jsem v daném případě byl já, který musí vést neustále prostě výpočty, a nejspolehlivější výpočty nebyly žádný prostě komputery, protože ty nebyly v tu dobu, takže papír a tušku, a zase prostě berete vzdálenosti, rychlosti, máte samozřejmě určitý tabulky, grafy, a musíte pořád velmi dobře vědět, ale hlavně předvídat, co ta loď teď udělá, protože když to předvídáte a ona to udělá, tak je všechno správně. A to samozřejmě jsem garantoval já pro toho Alexe, aby tak bylo. Takže to, když to říkám, tak to skutečně byl nejvýkladnější úsek letu, protože předtím se stalo kolikrát, že to nevyšlo kvůli tomu, že něco někdo přehlédl nebo tam udělal ta technika chybu. A takže já jsem to odpočítal, až tady se přiblížíte na vzdálenost cca řádu 300 metrů. Tak pak už je ten motor, byť má jenom asi 400 kg tahu, tak už je příliš silný, protože minimální impuls, který může dát, je příliš velký na to, abyste mohl korigovat ty prsty jemnosti, tak se ta loď otočí čumákem, kterým se později bude stykovat s tím stykovacím zařízením, spojovat s tou stanicí, tak se otočí dopředu a začnete využívat mnohem menší motory, které jsou ve třech osách, jo, v zásadě dopředu, dozadu, doleva, doprava, nahoru, dolů, a pak už to koriguje na pohled, přesně jak jsem říkal, má na sítnici nějaké prostě obrazovky nebo prostě monitoru, má, vidíte objekt, ty stanice třeba jako tečku, ona mu říká nahoru, tak on ťukne na ten motor, to už dělal velitel a dělal to přímo na pohled, a zase samozřejmě člověk musel počítat. Protože to, když to bylo potřeba, dělal to při trénování, ale když to sbližuje to automatika, tak vy musíte přesně vidět například, jak dlouho budou ty motory pracovat, jestli sekundu, nebo dvě, nebo tři, abyste pochopili, že udělala ta automatika chybu, když to tak není. Takže tohle jsem prostě dělal, dneska už bych to samozřejmě neudělal, protože jsem pozapomněl mnoho z toho, jo? Ale tenkrát jsem to věděl, byli jsme dobře připravení, dobře cvičení, takže jsem to prostě úspěšně dělal a automatika pracovala taky bezchybně. Výsledkem z toho bylo to, že samozřejmě je to stykovací zařízení vlastně jakoby trichtýř o průměru toho průlezového, čili asi 80 čísel. V konci toho trichtýře je prostě speciální jakoby hnízdo nebo jamka, a z kosmické lodi je zase konus dopředu a z toho se vytočí takové prostě, řekněme, jakoby táhlo nebo nosná část, a na ní je taková bambule se záchytnými prostě protiháčky, řekněme, a to se musí dostat do toho přijímacího zařízení a až do té jamky, čili máte šanci na chybu, že to může být maximální úchylka asi 30 nebo 35 cm v prostě v přesnosti a samozřejmě nějaká tolerance v rychlosti. Takže žádoucí je, aby ta rychlost byla co nejmenší, ale nemůže být nulová, protože by se to nemuselo zachytit. Že jo? Takže optimálně asi 30 cm za sekundu zbližovací rychlost. Výborně. No. To se, tak teď se mi to s těma pozemskýma znalostma úplně spojilo. Jo. Putoval bych z Ostravy do Prahy, ano. Až bych doletěl na orbitu, tak bych to mohl koordinovat svými motory tak, aby se to projevilo na opačném konci té planety. Ano. A potřebuji, aby mi to vyšlo plus minus 35 cm na šířku. Ano. A ve finále, abych měl rychlost 30 cm za sekundu. Asi tak. Pohoda. No. Ale to ještě samozřejmě nesmí zapomenout, samozřejmě neříkám to kvůli tomu, jak stupňovala dramatičnost, jako ty dva objekty, to je vzájemná rychlost, že jo? Ale oni pořád letí tou šílenou kosmickou rychlostí. To nikdo nezastaví, že jo, prostě. Nezastaví, takže to těch 8 km za sekundu, čili skoro 10x rychleji než kulka vystřelená z lovecký zbraně, to letí tím prostorem. 2. března 1978 v 15.28 odstartovala kosmická loď Sojuz 28 s Alexejem Gubarevem a Vladimírem Remkem, kteří tvořili první mezinárodní posádku ve vesmíru. Jejich pracovní den trval od 6 do 21 hodin, moc času tedy na osobní volno nebylo. Zkoušeli jste si někdy představit, co by vám asi běželo hlavou, kdybyste se ocitli na oběžné dráze? Jak byste trávili chvíle volna?
jedna z věcí, která se často opakuje k tvému letu a k tvému fungování v kosmu, hovoří o tom, že jsi trávil spoustu času, kterou jsi měl prospat, koukáním se na planetu Zemi. Ano, když se člověk na toto dívá a reálně nad tou planetou je, to přece něco člověka musí udělat. To je, co ti běželo hlavou? Já jsem si čet jako mladý kluk hodně o prostě objevitelských cestách, přečet jsem, ani už nepamatuju autory, o plavbách Kolumba, Magellana, jo, Cooka, jo, o plavání, protože mi to zajímalo. A nevím, proč se mi stalo, že jsem samozřejmě hodně četl, jak se hledal průliv jako kolem Jižní Ameriky, protože už jako šahali se na to, že ta země je kulatá a je potřeba přes tu Ameriku jet dál na, nebo dál na západ, aby se dostali do té Číny, jak, nebo do Indie, jak si oni mysleli. A proč se jmenují Indiáni? Indiáni, proč se původně mysleli, že dorazili do Indie, že jo? Ne, to přesně tak. Svět je plný paradoxů. No a načež samozřejmě, a oni tam ten Magellanův průliv nakonec objevili, tak já jsem se těšil na to, až z té oběžní dráhy uvidím tu Jižní Ameriku. No a jako malý kluk jsem se těšil, až to uvidím, tak jsem to skutečně viděl, jo? Protože jsem si říkal, co to stálo jakoby za úsilí, než se tohle to člověk dověděl, taky mě samozřejmě paradoxně docházelo i na jiných, to vidíš, jako obyčejný kluk a ty to vidíš na vlastní oči, že to kulatý je, protože to jako samozřejmě, to bylo první, co jsem se přesvědčil, že skutečně kulatá, než bych tomu nevěřil, ale je to úžasný dojem, že to člověk zjistí, že to opravdu je kulatý. Může to potvrdit na vlastní oči. A zafunguje nějak, že člověk z toho nadhledu získá odstup? Nebo to jsou takový zase jenom řečičky? Tam má člověk tolik práce já, a tolik starostí. Já si myslím, starostí. Že jo, ale snažím se ten určitý nadhled mít a nějaké poznání, ke kterému jsem dospěl, to nejen, že je kulatá, jako to jsem věděl, ale jako bylo to zajímavé to vidět na vlastní oči. Ale samozřejmě velmi rychle mi došlo, že ta země jako má konečný rozměr. Ne, že bych to předem nevěděl, ale co to je, když řeknete někomu, že je obvod po rovníku 42 000 kilometrů. Imaginární číslo. No, tak jako řekněte, co to je 7 miliard lidí na planetě. Taky strašně moc lidí. No jako nemáte představu. Většina lidí nemá, já taky nemám. A teď najednou prostě jste nad tím, letíte, vidíte ty kontinenty, které jste znal z mapy, nebo který člověk zná. Dokonce mi připadlo, že i ta barevnost přibližně, jak to měli školní mapy, že to tak jako tomu jde, jo. A najednou prostě uteče 90 minut, to je 1,5 hodiny, abyste se zpátky, odkud jste vyletěl, obletěl jste celou zemi. A takhle 16krát za den, jo. No to je úplně jasný svět o tom, že to je konečný rozměr té planety.